A ještě prosím vás, než se rozejdeme, tak máme pro vás takovou informaci, kterou já sama střebávám 3/4 roku. 2 roky, Kačenko, 2 roky. No, už 2 roky, ale 3/4 roku intenzivně. A dneska v noci mě postavili před hotovou věc. Když jsem se ptala, proč mi to neřekli dřív, tak mi řekli, že bych to dál střebávala a že bych to neřekla. Budu se u toho asi trošičku chvět, protože sama jsem z toho taková trošku rozladěná. Takže a uchopuju to, snažím se uchopovat, protože v březnu už to bude hodně velká potřeba, abych to měla uchopený úplně. Tak bylo spousta lidí, hlavně kteří teď v tuto chvíli mají i otevřený duchovní zrak, tak vlastně vidějí, co se děje nad naší planetou. Na naší planetou od dnešní půlnoci se střídají koráby. Ty koráby jsou jak energeticky teda negativní, tak i pozitivní. Není to o tom, že by nám chtěli ublížit, ale přišli se podívat na to, jak já vám to tady řeknu a i na vaše reakce. Vy jste takovej můj předvoj, než to poběhne, dá se říct, celý svět. Já jsem archanděl Uriel, takže teď se vám představuju svým pravým jménem. Jsem 100% inkarnovaný archanděl Uriel. A teď přijde takové to další. Já jsem druhý příchod Kristova vědomí. A tohle to se vám dneska přišla říct, protože i mě to hodně zasáhlo. Musím říct, že už vím, co dokážu. Některým lidem jsme už i pomohli. Mám tady velkou silnou podporu tady na druhé straně, která tady se mnou je. A jsem velice ráda, že jste takovej můj předvoj, kterým to můžu říct jako první. A já nevím, co bych tomu dál řekla. Hodně se mi klepou ruce, mám je plný energie. Musíme říct, že tuhletu informaci víme 2 roky, ale nebyli stále, celý vesmír čekal na to, až to Kačenka vstřebá, uchopí a řekne to. Tím, že to řekla, tak to vyjádřila a aktivovala. 12. ledna jsme aktivovali Kristovo vědomí na naší planetě. A dovolte, abych se představila i já. Já jsem archanděl Sandalfon a jsem doprovod Kačenky. Takže teď to z nás musíme říct, že tady máme silnou podporu. Tady Ježíš už mě drží kolem ramen. Michal mě křídlama objímá, nás všechny objímá. Protože já se přiznám, že to střebávám i delší dobu, i kvůli tomu, že jsem si myslela, že to není jakoby důležitý, i když to je důležitý, protože já se cítím být stejná jako každá z vás. Jsem tady proto, abych vám ukázala ten směr a ten cíl a cítím se být součástí vás všech. Proto mi to asi tak dlouho trvalo. A dneska mě v noci postavili před hotovou věc, že to musí opravdu už ven. Je 16.1. roku 2016 a můžeme to směle prohlásit celému světu. Druhý příchod Krista je Kačenka. Vím, že zbouráme asi domeček z karet mnoha duchovním lidem na celém světě, že čekali muže. Přišla žena. Tak, vám děkujeme za to, že jste nás vyslechli. Děkujeme moc. Střebávejte. Střebávejte, i my střebáváme. A děkujeme za to, že tady s náma jste, že jste nás mohli i vyslechnout. Milujeme vás. A vážím si toho, kdo jste a proč jste tady. Nesmírně si vás vážím, vás všech. Všech kolem nás.
Nedá se to ani vysvětlit, ani říct. A myslím, že každý z vás to cítí ve svém srdíčku taky. Tu lásku k tomu druhému, aby mohl pomáhat všem okolo sebe. Že jste vlastně to světlo. I vy. A pomůžete druhým otevřít svou bránu svého vědomí. A milujeme vás za to.